Zdravím všechny IT nadšence, moje jméno je Petr Polák a vítám vás v pořadí už u 3. dílu IT Talks. Co je IT Talks? Česká spořitelna dala impuls tomuhle projektu a je to součást platformy, která se jmenuje ittrendy.cz. Tam můžete vyrazit, je to webovka, kde uvidíte zajímavé články, zajímavé věci, které si můžete přečíst o IT. A cílem je vybudovat komunitu, to znamená dát dohromady zajímavé informace, sdílet si znalosti mezi sebou a IT Talks je součástí této platformy. Dneska, protože IT Talks mají vždycky nějaké konkrétní téma, tak dneska se budeme věnovat IT a zdraví. Já když jsem nad tím přemýšlel předtím, než jsem sem vyrazil, tak jsem si uvědomil, že jsem zrovna nedávno měnil praktického lékaře a praktický lékař mi nabídnul možnost telemedicíny, nabídl mi možnost elektronicky si objednávat předpisy, když mám nějakou nemoc. A věnovali jsme se různým věcem, které šly mnohem víc k IT než před 10 lety. Bylo známo a bylo možný. Tak jsem si říkal, že se přesce jenom to zdraví a IT někam rozpohybovalo. A dneska tady máme 2 hosty. Každý nám ukáže to zdraví a tu zdravotnickou část z nějakého jiného úhlu pohledu. A prvním hostem, který nám ukáže tu první část, je Lukáš Hosnedl. Já tě tady vítám, Lukáši. Ahoj. Jak se máš dneska? Teď už se mám dobře, protože samozřejmě, když mám někam jet, tak předtím, nebo povídat, tak předtím jsem nervózní, ale když se začne, tak už ne, takže teď už se mám snad dobře. Tak to máme stejný. Jak užíváš léta? Většinou vlastně docela vytíženě, ani jsem nebyl moc nikde na nějaký dovolený nebo u moře nebo tak, nebyl na to moc vlastně čas, ale já to beru tak, že aspoň se nenudím nebo aspoň mám co dělat, takže jsem spokojený. Super. Já jenom uvedu Lukáše. Lukáš je specialista na digitální přístupnost, konzultant a vývojář přístupných her. Z hlavy zná desítky klávesových zkratek a v kódu, který napíše, se musí orientovat. Se zbytkem mu pomáhá odečítač obrazovky, k tomu se ještě dostaneme. Specialista na digitální přístupnost a zároveň vývojář přístupných her pomáhá nevědomým uživatelům překonávat bariéry v každodenním životě nebo je alespoň částečně kompenzovat. Sám totiž programuje poslepu. Tak začal bych úplně obecnou otázkou, jak se programuje poslepu. Já si myslím, že v principu úplně stejně jako neposlepu, nebo minimálně ten výsledek je stejný. Všem nám jde o to mít zdrojový kód, který má pokud možno co nejméně chyb, co nejméně bugů a co nejvíc funguje. Dobře, tak jasně, ta metoda se trošku liší. Chápu, že na to jsi se asi ptal. Jo. Ale já jsem musel, já to dělám tohleto většinou schválně, protože vlastně chci tímhletím dát najevo, tím, že vlastně na začátku ty odpovědi uvedu trošku na zem, dát lidem najevo, že opravdu se to vlastně zase až tak neliší. Jo, že když to dělám jinak, tak neznamená, že dělám vlastně jakoby jinou věc. A programuje se poslepu tak, to je právě ten odečítač obrazovky, nebo říká se čtečka, nebo screen reader se tomu taky říká. A to je software, který mě běží neustále na pozadí, na kterýmkoliv zařízení, který používám, ať už je to počítač, nebo telefon chytrý, nebo vlastně dneska i třeba herní konzole, chytrý hodinky, tomu se taky třeba můžeme dostat. A cokoliv, co se na obrazovce objeví za text, dokáže přečíst mi. I to, co já napíšu, i to, co vygeneruje třeba systém nebo v okně té aplikace. Proto já potřebuji znát tolik těch zkratek, protože tímhletím způsobem s ním vlastně komunikuju. Kdyby měl číst při každém stisku klávesy celý okno od začátku do konce, tak nikdy nic nenaprogramuju, nikdy nic neudělám. A když znám ty zkratky, kterými on se ten odečítač ovládá, tak já musím schopný říct, teďka mě zajímá ne, jak se jmenuje to okno, nebo ne stavový řádek, nebo ne, já nevím, čas na systémový liště, ale zajímá mě tady ten 3. řádek toho tedy textového pole, do kterého píšu kód. Aha. Tak co teď zrovna děláš za zdroják? Co zrovna programuješ? Teď zrovna programuju, já jako vlastně až takovej zatím vývojář aktivní nejsem, v tom smyslu, že jsem ještě nic jako nevydal, nedokončil. Okay. Ale podílím se na vývoji těch videoher, a o tom se taky budeme bavit, jo. Ale svýho teda programuju jednu takovou právě takzvanou audiohru, tak jak jsou videohry, tak jsou audiohry pro právě nevědomí. Většinou audiohru dělá taky jiný nevědomý pro ostatní nevědomí, protože nejlíp ví, jak taková hra má fungovat a vypadat. A audiohra je o tom, že logicky videohra má vizuální stránku, audiohra ji nemá. Jo? Má jenom vlastně ozvučení. No a v čem to programuješ, když programuješ? Nějaký konkrétní programovací jazyk? Tohle je to takový malý proprietární jazyk, už vlastně zaniklej, ale mě zatím ještě pořád funguje. Jo. Je to založený na AngelScriptu
A ten zase vychází z C++, takže má to hodně C-čkovou syntaxi, je to jakoby C-čkový jazyk, ale ten, kromě toho, že to používá AngelScript jako ten interpreter, tak ten engine se jmenuje BGT, jako Blast Bay Game Toolkit, ale je to prostě taková trošku fosílie. Udělal to svýho času jeden nevědomý autor, taky vývojář, právě pro ostatní vývojáře her, nebo audioher. A má to být něco takového, asi trošku jako třeba Unity nebo Unreal Engine, ale pro potřeby těch audioher. Hezky, hezky. Několikrát si zmínil slovo hra, tak jak ses ke hrám na začátku vůbec dostal? Hrozně vtipně, dneska zpětně, ale zároveň přirozeně. Já mám staršího bráchu, který vidí a ten samozřejmě na hrách jakoby vyrůstal. Ani já, ani on jsme vlastně, když jsem byl já malý, tak jsme neměli úplně moc kamarádů. Ne, že bychom nikoho neměli, ale prostě tak většinou jsme prostě strávili jako odpoledne doma hraním. A začínali jsme na úplně takový ty starý konzoli někde z tržnice, která ani neměla oficiální jméno, byl to klon, kdo z diváků nebo z posluchačů je hráč, možná bude vědět, klon takového Nintendo NES, Nintendo Entertainment System. Toho byly plný tržnice, prostě tady těch různých neoficiálních klonů. Byl tam prostě Mario, Contra, nějaká první Zelda, tyhle ty hry tam byly různý. Pak samozřejmě brácha chtěl k Vánocům. Nebylo to v roce, kdy PlayStation vyšel, ale myslím, že to byl nějaký 96. nebo 7. rok, takže mě bylo opravdu 6 nebo 7 let, kdy si přál k Vánocům PlayStationa a já už se ho přál s ním, jo, a mě tenkrát vůbec netrápilo, že když to jsou videohry a já na ně nevidím, takže tam někde bude asi nějaký háček. Jo. Protože nebyl prostě, jo. A co to teďka hraješ? Na bráchu. A co to teďka bylo za zvuk? Jo, ty zase hraješ Mária. Aha, ty si zase sebral houbu, že jo? A on, jak to víš? No říkám, no ten zvuk to dělal včera, že jo? Tak hezky. Takhle jsem postupně vlastně se učil nejen teda hrát s ním i ty hry a objevovat jako kouzlo videohra, v čem prostě spočívají, ale i vlastně si nacházet nějakou cestu, jak teda, i když na to nevidím, tak jak z té hry vytěžit to maximum těch informací, který vlastně já můžu, který mi umožňuje z toho vytáhnout ty smysly, který mám. Vlastně, no. No super, tak pojďme si pustit první video, který vlastně trošku odhalí to, na čem si participovala, sice video ze hry 1428 Shadows over Silesia. Nový úkol. Sebrat červený lektvar, zítasená zbraň. Schovaná zbraň. Dal červený lektvar. Sebrat červený lektvar. Začal odpočet. Dal sebrat červený lektvar. Získán nový otevřít truhlu. Pro mě úplně neuvěřitelná záležitost. Jo. Pojďme si to trošku rozebrat. Tak první teda, na čem si v té hře ty konkrétně, Lukáši, pracoval? Já jsem, kromě toho, že mám teda vlastně na starosti anglickou lokalizaci, což se týká všech hráčů, který to prostě budou hrát v angličtině, ať už vidějí nebo nevidějí, to jsem zatím nikde tolik nepropagoval nebo nešířil, ale asi to změním. Tak jsem samozřejmě měl právě na starost i tu přístupnost pro nevědomí. Přístupnost je takový široký pojem, asi se o něm taky ještě budeme bavit, jako šířeji, ale v tomhle kontextu úplně celý to začalo tak, tu hru, jak už asi jsme možná říkali, to si nepamatuju, dělali jeden vývojář. Nebo samozřejmě měl spolupracovníky, jako jsem třeba já, ale prostě jeden autor kódu, jeden designer, jeden scénárista. Jo? Ten Petr Kubíček to dělal sám. A já jsem už tou dobou, kdy on byl zhruba v půlce vývoje, se dostal na Vortex, opět zase hráči mezi divákama asi budou vědět, herní magazín, herní takový jako server, mají samozřejmě i YouTube kanál, dělají streamy z her. Já jsem tam byl streamovat po domluvě s klukama z redakce, jak se vlastně dá hrát Last of Us 2. To je totiž taky věc, to je hra, která nás vlastně inspirovala. Jo? Last of Us part 1 i 2 mají vlastně jednička až ten nový remake, ale mimo jiné i proto vlastně vznikal. Tak oba dva ty díly Last of Us mají kromě jiného přístupnost pro nevědomí, ale pro hromadu dalších jiných handicapů nebo cílových skupin, řekněme. A já jsem na tom Vortexu byl teda ukazovat, jak to vypadá, když to hraje nevědomý, když si zapnete tu přístupnost pro nevědomí. Petr Kubíček mezi vývojovýma svýma sešnama a maratonama sledoval Vortex. Jeho to zaujalo, protože samozřejmě to není věc, kterou byste úplně běžně někde viděli. Přišlo mu to originální, přišlo mu to, že by ho to bavilo dělat, protože to je právě věc ve vývoji her, kterou prostě nedělá nikdo moc. A navíc potom někde v rozhovoru s ní, když se ptali jeho na iDnesu, myslím, že to bylo, tak on uváděl, on
to líčil slovy, jako jsem ho pozoroval, jak to hraje poslepu a on byl dobrý, on tam prostě zabíjel nepřátele, on tam sbíral věci, jemu to šlo a já jsem prostě chtěl vědět, jak to dělá. To tak jako volně parafrázuju, když tak jako se Petr určitě nebude zlobit, že jsem to neřekl doslova. No a na základě toho vlastně, že viděl ten stream na Vortexu teda, tak mě kontaktoval a navázali jsme spolupráci, jo, když on už byl vlastně v půlce vývoje hry zhruba. To znamená veškerou ta hra teda na rozdíl třeba od té Last of Us právě není, a přiznaně teda, ale není tak dobře přístupná jako Last of Us pro lidi, kteří jsou, dejme tomu, třeba neslyšící, nebo na vozíku, nebo mají nepohyblivý prostě horní končetiny, jo, nebo něco. Ale protože to taky není v silách jednoho vývojáře udělat přístupnost stejně dobrou pro všechny možné cílovky, ale Petr Kubíček se k tomu tenkrát postavil tak, sice jakoby neoficiálně, ale zkrátka, že jako nevědomý hráč mám zdaleka nejmenší možnost nebo nejmenší počet her k dispozici, který vůbec se můžu jakoby pokusit hrát, jo. Jakože třeba člověku, který, a teď vůbec nezlehčuju to, že ostatní cílovky tu přístupnost potřebují taky, ale člověk, který třeba, dejme tomu, v úvozovkách, jo, fakt se omlouvám, že to říkám blbě, ale v úvozovkách jenom jako neslyší, tak velmi mu to třeba komplikuje komunikaci, dejme tomu, v multiplayerových hrách, ale pokud hraje singleplayerovou příběhovou hru, která tu podporu té přístupnosti nemá, pořád má reálně šanci, že to nějakým způsobem jako odehraje a dostane se do cíle, zatímco já třeba opravdu jako zcela nevědomý hráč tu šanci jako prostě nemám, když ta hra to nepodporuje. Takže Petr Kubíček se rozhodl, že bude začínat jakoby primárně teda podporou přístupnosti pro nevědomí hráče, než pro to ostatní. Ale ten plán tady konkrétně u téhle hry byl od začátku koncipovat to i s tou přístupností pro nevědomí? Nebo až to přišlo až s tebou? Právě že ne, skutečně už byl Petr asi v půlce vývoje, jo. Neplánoval přístupnost žádnou a teprve potom vlastně viděl jako na základě toho Vortexu, že to jako jde a zaujalo ho to. Skvělý, protože ta hra vlastně má video, že člověk vidící to může hrát i tímhle způsobem. Jak probíhá vývoj takový, nebo toho modulu pro nevědomí? Jo? Jako, jaké jsou tam paterny, nebo jak se s tím vůbec pracuje? Myslím si, že ta spolupráce byla velmi taková jednoduchá v tom, že byla prostě flexibilní a že byla přímo mezi náma dvěma a v tomhle tom je podle mě obrovská výhoda dělat s indie vývojářem, s jedním člověkem, jo? Ne prostě velký studio, protože bezpečnost jsme neřešili, tak on měl prostě build na Steamu, soukromý build, který byl na heslo, jo? Který prostě, nebo na klíč, který dal jenom prostě mě a testerům. Já jsem s ním komunikoval po Discordu soukromně a to bylo v podstatě veškeré jako jako nějaké zabezpečení nebo technická realizace té spolupráce, jo. Prostě na základě toho, že jsme se na něčem domluvili, vyměnili jsme si pár zpráv, on teda udělal první testovací build, kde byla první nějaká iterace té funkce, tak jak já jsem jí navrhl, že by měla fungovat, tak já jsem si na Steamu stáhnul update, nebo ten soukromý build vyzkoušel, zase jsem mu vlastně odepsal a takhle jsme vlastně iterovali a obrovská ale výhoda podle mě takovýhle spolupráce je v tom, že on už opravdu v té fázi, kdy oslovil mě, tak už se rozhodl, už měl kampaň nebo rozjížděl kampaň na hitu a rozhodl se, že tu hru bude dělat na full time skutečně, dokud ji nedovede až k vydání. Takže někdy, neříkám, že každý den, ani zdaleka ne, ale někdy to byly třeba 3-4 buildy jako za jeden den. Jo. Protože prostě jsme to fakt ladili opravdu jako real time. A myslím si, že takovýhle flexibility ve velkým nějakým třeba 3Ačkovým studiu vývojářským herním úplně není možné dosáhnout. Ale samozřejmě to má zase svoje jiný jako výhoda a nevýhoda pro a proti. No, asi. Přemýšlím, jak se testuje takováhle hra, když ty jsi vlastně v podstatě jedním testrem. Jsou i ostatní testři nevědomí? Je to u takovýhle hry vlastně podmínka, nebo to dokáže solidně otestovat i člověk, který vidí? Nedokáže. Jako tu přístupnost se dokáže otestovat, jo. Ne. Rozhodně to musí otestovat ten člověk, který nevidí reálně a úplně v té první fázi ten člověk, který tu funkci vymyslel. Jo. Protože já musím vidět, jak to má fungovat, jak se to má chovat. Vlastně vidící, kdyby to testoval, třeba by mu tam jemu by to smysl dávalo, a on by třeba vůbec nevěděl, že to je bug. Že se to chová jinak, než se to chovat má. Jo, protože ano, já jsem teda nebyl jakoby kodér přímo u téhletý hry, ale Petr to naprogramoval celý, ale tu přístupnost vyloženě naprogramoval, dalo by se říct opravdu jakoby podle mýho přání, nebo mě na míru, jakoby, a na základě mých požadavků.
Jo, jasně, vymýšleli jsme to společně, ale to je hrozně důležitý zmínit a aby si ten vývojář tohle připustil. Byly nějaký projekty, bohužel si už nespomenu, možná naštěstí si už nespomenu na jejich názvy, protože je to dlouho a oni pak zanikli, protože prostě neprorazili, nebyli úspěšní. Ale byla spousta projektů, kdy vývojáři v hrozně dobrý víře a s dobrými úmysly přividěli právě třeba někde nějaký rozhovor s někým, nevědomým, dejme tomu, tak si řekli, tak pojďme, my teda teďka ten náš produkt, náš web, naší službu, hru, cokoliv, uděláme přístupný prostě pro nevědomí. Teď jsem viděl ten rozhovor s tímhletím, jak oni to mají těžký. No takže jasně, tak to je přece jasný, že jo. Tak ono to musí mít tuhle funkci, protože oni si představují, jak oni by s tím pracovali, když by teď najednou neviděli. Kdyby teď přišli o zrak, což se jako diametrálně liší od člověka, který v mém případě třeba, já jsem nevědomý od narození, což si myslím, do toho se nebudeme zabíhat v IT podcastu, ale že to je vlastně jednodušší, protože jsem nemusel se směřovat s nějakou ztrátou zraku nebo zvykat si na nějaký věci znova, prostě já jsem je neměl nikdy. Jo. Takže to je jediná realita, kterou znám, tak to myslím. Takže člověk, který je zvyklý používat ty technologie, například tu čtečku obrazovky, je efektivní při té práci. Jo, já třeba pracuji, když lidi zjistí, na jak velkou rychlost nebo tempo řeči mám nastavený ten hlas, který mi to čte, tu obrazovku toho zařízení, tak to nedokážu pochopit a nevěří tomu, že já tomu rozumím. Ano, rozumím, že to poslouchám 30 let, takovýhle hlasy. Jasný, jo, rozumím. No a při tom vývoji dokážeš nějak kvantifikovat, kolik času by zabrala ta hra bez té accessibility části plus s tou accessibility jako části. Je to vývoj, vlastně vývoj kompletně nový hry, from the scratch, nebo ne. tak bys to neřekl? Petr si to i spočítal sám, Kubíček. Není to jakoby oficiální údaj nikde, ale mě to říkal interně. Vlastně tu hru dělal plus minus 3 roky, celou, od začátku do konce, od opravdu nápadu až po release, s nějakýma třeba drobnýma prodlevama ze začátku, potom už fakt dělal na full time. No a z těch 3 let práce jednoho člověka, ta přístupnost mu zabrala měsíc vývoje jednomu člověku. Tak to není vůbec tak hrozný. Měsíc člověkohodin. Není právě, ale 2 věci k tomuhle, tak já zkusím jenom teda velmi stručně. Je to totiž vždycky těžší a dražší zároveň i vlastně retrofitovat, jako, já nevím, jak se to říká česky, třeba přístupnost, ať už je to web, nebo mobilní aplikace, nebo hra, protože ten design s tím původně nepočítal. Jo, zatímco když je to ještě v aktivním vývoji, byť už třeba za půlkou vývoje, tak ještě je čas jakoby vlastně dobře nastavit tu architekturu, abyste s tím počítali. A druhá věc, to je právě ten důvod, proč je dobrý mít toho konzultanta, který tomu rozumí a ví vlastně, vy to třeba myslíte dobře, ale kdybyste přístupnost vyvíjeli bez konzultanta, tak to myslíte dobře, ale úplně blbě pro mě. To není to, co já potřebuju. Jo, rozumím. Jo, za feature. Jako vy to nevíte líp než já, který to jako žiju. Takže proto je právě dobrý u něčeho takového, u přístupnosti toho konzultanta mít, protože on vám to navrhne tak, v ideálním případě, pokud ví, co dělá ten konzultant, tak aby už od začátku jste šli vlastně správnou cestou, aby to fungovalo dobře a nemuseli jste to pak předělávat 4krát ty featurey, protože jeho vývojář by říkal, hele, tak tady máš zkus navigaci, máš první verzi, já bych mu řekl, no ale to vůbec nefunguje, jak to? No protože mi to neříká tohle a tohle. Jo. Takže vlastně jsme se vyhnuli díky té spolupráci nějakým iteracím na začátku, který by nefungovaly, neplnili by ten účel a tím pádem by se na tom vlastně pálil zbytečný čas. Co tě baví víc, Lukáši? Vývoj nebo gaming, jako hraní těch her? To je záludná otázka. Jako chtěl jsem původně říct, že gaming, ale on to tak fakt není. Jako ono možná víc mě baví, protože to je větší výzva, jak to právě vymyslet, aby to fungovalo dobře. A abych já sám s tím byl spokojený v tom vývoji. Takže asi nevím, jestli se to dá srovnat, ale možná o něco víc ten vývoj. No. Jo, super. No ale zároveň máš teda vlastní blog, který se jmenuje Four Sense Gaming, je to tak? Je to tak, ale je ostuda skoro, že ho zmiňujeme, protože já jsem za poslední 2 roky jako neměl v podstatě čas tam cokoliv přidat, ale zároveň ono je to i tím, že ono nic nového na poli přístupných her se jako neudálo. OK. Čemu to přisuzuješ, že se vlastně nic nového... Že to trvá, že těch her, jednak ty hry jsou ve vývoji, teda událo se loni v říjnu, ne 2 roky, rok tím pádem. Vyšla Mortal Kombat 1, nejnovější díl série známý, bojovkový, a Forza Motorsport, taky nový díl, vyšla loni v říjnu, který obě tyhle ty hry tu přístupnost z těch velkých her přinesly taky. Tak ty jsem teda ještě pokryl a vlastně od té doby zatím nic nového
Jo? Říkám, vývoj trvá nějakou dobu a zároveň vlastně ne tolik vývojářů se tím ještě úplně zabývá. Takže je potřeba přesvědčit vlastně, z mýho pohledu přesvědčit ty vývojáře, že i pro ně je to zajímavý a potenciálně výhodný, jako vlastně neignorovat plus minus 25% populace, který se identifikují jako, že mají nějaký handicap. A jenom bych chtěl jakoby podotknout, že tohleto číslo se bude zvyšovat, protože jako populace stárne, civilizační nemoci a tak dále. Jo. A tím nechci jakoby nikomu hrozit, ale jenom, aby si lidi uvědomili, že to, že je mi dneska 20 a hraju, já nevím, nějaký kompetitivní first person shooter na profi úrovni, neznamená, že až mi bude 50, že nebudu mít artritidu nebo nějaký šedý zákal nebo něco takového. Chápu. No, ty jsi zmínil Forza Motorsport hru, tak já bych poprosil o druhé video, kde je ukázka toho, jak tu hru hraješ. Second. Left 4 long. Third. Fourth. Fifth. Sixth. Overtake plus 10 CX key. Segment score 1.0. Last lap 30 minutes, 39.167 seconds. Pojďme si to okomentovat, jo? Je to opravdu zajímavý. Jak to vlastně funguje, jo? Tak já, když jsem si to pustil, tam je to i s tím videem, takže já, jako člověk, který na to kouká, tak chápe asi to, že teda tím, jak ten zvuk zesiluje, tak se asi blížíš nějakému mantinelu, ale co dalšího vnímáš, když tu hru hraješ? Přesně, je tam spousta zvukových signálů, který já se musím vlastně nejdřív naučit. No, nemusím, ale pokud chci to hrát aspoň trošku, jako, aby to k něčemu vypadalo, tak je dobrý se naučit dopředu ty zvuky a ta hra to docela hezky vysvětluje, má na to tutoriál. Takže je tam spoustu různých typů informací, kterými to sděluje zvukem. Jedno z nich právě je, že se blíží zatáčka a do kterého směru. Ten takový jakoby odpočet, vlastně takový jakoby 3, 2, 1 formou vlastně postupně se zvyšující tón, jo. Nejdřív, ještě předtím mi to vlastně řekl ten kopilot, řekne, jestli je to, já nevím, levá 4 nebo levá 6, jo, jak moc je prudká. Okay. Jo, pak to vlastně udělá a když to udělá ten nejvyšší tón, tak já vím, že jsem v té zatáčce, že už začíná. Takže se točím a opět podobný 3 tóny, ale trošku jiná barva zvuku, jakože teď jsem projel jakoby první půlku té zatáčky, pak ten druhý tón, znamená, teď jsem projel jakoby ten vrchol nebo apex, prostě ten nejostřejší bod té zatáčky a třetí tón, že jsem už jí projel celou a můžu vyrovnat. Jsou tam zvuky, které mě třeba varují, že když jdu moc rychle, že bych měl přibrzdit, že tu zatáčku nemám šanci projet na tuhle rychlost, že se rozsekám. Je tam zvuk, který varuje před okrajem trati právě, jo? Takže když já jedu slyším ve sluchátkách, jestli je to vlevo nebo vpravo, když zatočím moc, nebo zatočím málo, ta zatáčka mě vynese, tak já slyším v levém sluchátku, že vlastně jakoby až je to souvislý vlastně tón, že jsem na kraji trati, že už jedu třeba 2 kolama mimo trať, třeba. Takže já když jsem to viděl, tak vlastně vůbec jsem si neuvědomil, že ti to tam říká i jak ta zatáčka je ostrá. Možná je to tím, že v tom videu vlastně jedeš takovou to očko, ano. Ale v podstatě tímhle způsobem můžeš jet jakoukoliv trať. Můžu, jenom to vlastně bylo z doby, kdy já to navíc teda hraju s volantem, protože já jsem jako, když už jako že to, že chci přístupnost, neznamená, že chci nějaký úlevy, jo. Takže když už, tak pořádnou imerzi se vším všude, jak jsem si pořídil kvůli tomu volant. Jasný. Protože pro mě to je úžasná věc, díky tomu já vlastně poprvé v životě mám jakoby trenažér řízení auta u mě doma, v pokoji. Jo. Hezky. První vlastně zkušenost s interaktivním jako řízením. No takže než jsem se to vlastně naučil, prostě jsem ještě neuměl to hrát tak dobře a reagovat tak dobře na ty zvuky, hlavně na to řízení právě opravdu, jo. Jak to auto se chová, abych jel jakoukoliv jinou složitější trať, než tady ten ovál. Vlastně, no, zatím tou dobou, když jsem to točil. Takže v podstatě jsi schopný se pak naučit tak dobře jako odhadnout, jak ta zatáčka zatáčí hodně nebo málo, že v podstatě jsi schopný cokoliv. Jo, jako
Je to, aspoň pro mě teda zatím, že jsem, protože normálně neřídím, že jo, žádný jiný závodní hry jsem do teďka taky neměl možnost hrát, takže pro mě to je docela náročný, jako časově teda minimálně, než tu trať jako zapamatuju tak, aby to nebyla jako ostuda jet. Abych to byl ochotný dát třeba na YouTube, jsem zatím vlastně už žádný jiný trati neudělal, ale jenom z časových důvodů, ne z žádných jiných. Ale jako, jo, jde to, trvá to, ale jde to. A ten pocit z toho, ta jako satisfakce, nebo prostě jako za to fakt stojí, no. Jo. A ty si teďka řekl dát na YouTube, tak mě úplně napadlo a dostávám se k té třetí části, k přístupnosti obecně. A jaká je pro tebe komplikace, anebo naopak prostě procházka růžovým sadem, vlastně natočit takhle obrazovku, možná to video sestřihat, nevím, pak to video vzít a dát ho na YouTube. Jo. Jaký tam máš bariéry v té přístupnosti, co ti ten svět dneska dává jako klacky pod nohy? Dává klacky pod nohy, ale jenom bych vlastně, on to nedělá schválně, on jenom vlastně neví, jo, že někomu dává klacky pod nohy. Proto vlastně my jakoby hry, konzultace, přístupnosti hry, můj koníček, ale vlastně i v práci se zabývám tím, že opravdu konzultujeme a školíme jakoby odborně ty vývojáře, jak to mají dělat přístupně, jak to mají dělat dobře weby a mobilní aplikace. V čem největší bariéra z tohohle celého procesu bylo vlastně paradoxně asi to OBS-ko, protože to počítá s přístupností vlastně nejmíň ze všech těch programů. Možná vysvětlit, co je OBS. OBS, ano, pardon. Myslím, že co to znamená? Open Broadcasting Software, myslím, že znamená ta zkratka a je to asi v podstatě nejrozšířenější streamovací a nebo jako natáčecí software, kterým i jako vidící youtubeři nebo většina youtuberů nebo lidí, co streamují na Twitchi, tak používají na streamy a i vlastně na přetočený videa. Jo. Protože ten třeba, dejme tomu, jazyková bariéra pro mě osobně není problém vůbec, protože jsem technický typ, jako mám zkušenost s vývojem, zajímá mě to, ale zároveň vlastně může být vlastně teď OBS je přeložený, myslím, že už je i přeložený i do češtiny, ale vlastně, že to, jako jenom to říkám, protože to patří do přístupnosti taky, že vlastně spoustu vývojářů nějakého softwaru nebo webu nebo služby by se mělo zamyslet, jestli dneska je dostupný, že, nebo snadněji dostupný strojový překlad, byť můžeme se bavit o kvalitě, tak jestli teda se nezamyslet nad tím, jestli to nepřeložit, neumožnit aspoň třeba verzi strojového překladu a tím to zpřístupnit právě taky jakoby širší třeba skupině lidí, jo. Ale zkrátka, no já nevím, jak do moc velkých detailů mám zacházet u toho OBS-ka, no, ale... Pojďme, těž tak zastavím. Dobře. Jaký tam jsou ty hlavní bariéry? Hlavní bariéry, ono to poměrně zásadní věc. Já jako nevědomý nepoužívám myš, logicky jako vůbec, jako mohl bych, ale proč, když existují klávesové zkratky a než bych se s tou myší někam trefil, tak bych mezi tím jako si mohl udělat kafe, nebo něco. Takže že třeba řada programů nepočítá s ovládáním z klávesnice a to tak ale že vůbec. Protože z jakýhokoliv důvodu, například protože vývojáři si myslí, že ušetří si tím práci, protože potřebují něco specifického, grafického, tak to naprogramujou tak, že vůbec nepoužijou standardní komponenty systémový nebo jako systémový API. Udělají to celý vlastně znova celý ten prvek, dejme tomu nějaký tlačítko, si udělají celý od nuly, jenom proto, aby to blikalo hezky nebo něco, ale už zapomenou nebo neví nebo si neuvědomují, že kdyby použili to nativní, a byť to třeba možná trvá trochu díl, nebo je to složitější, ale to nativní si nastylovali, nebo nějak rozanimovali, jak potřebujou, tak to nativní má tu podporu té klávesnice a vlastně veškeré přístupnosti, kterou někdo potřebuje. Takže úplně nejzákladnější krok pro dosažení přístupnosti, neříkám, že to stačí sama o sobě, že to bude 100%, ale první věc, co můžete prostě udělat, a je to i jedno z pravidel, který fakt říkají, veškeré metodiky pro přístupnost. Prostě používejte nativní prvky kdykoliv a kdekoliv je to možný. No, takováhle základní věc, což OBS právě v některých případech nemá nativní. Teď ten screen reader, ta čtečka má určitý způsoby, jak se snaží obejít vlastně takhle nepřístupné prvky. Například, když já simuluju pohyb myši z klávesnice, taky klávesovými zkratkama, na konkrétní objekt, jo, a teď se tam snažím jako kliknout, ale to už je opravdu hack. To už je prostě last resort ve chvíli, kdy ta aplikace selhává v tom, že nemá tu základní přístupnost. Jo.
Tak se to musím snažit nějak teda obejít, jako nějak jako hacknout, když to tak řeknu. Takže OBS nemá v některých místech tu podporu pro tu klávesnici. A hlavně velmi obtížně se jakoby manipuluje s tím, když tam člověk přidává ty zdroje videa a nastavuje si tu jakoby scénu. To znamená, že tady bude obraz ze hry nebo z počítače, tady někde bude kamera. Tím pádem já to dělám velmi jednoduše ty videa, já vlastně nestříhám záměrně. Jo? Já většinou buď je to teda živej stream, anebo dobře, tak je to předtočený let's play, ale nebo nějaká ukázka, ale nestříhám to. Byť znám nevědomí, který nebo vím o nevědomých, kteří to dělají, většinou za pomoci Reaperu, což je digitální audio workstation, vlastně jakoby program na úpravu, na střih jakoby audia, protože ten je jeden z nejpřístupnějších a on umí celkem i video. Respektive v tom smyslu, že když mu dáte video soubor a pracujete s ním, tak on se snaží nějak víceméně synchronizovat ty framey obrazový podle toho, kde jste stříhli to audio. Ale ta kvalita toho obrazu nebo toho střihu asi není kdo ví jaká a já s tím nechci trávit čas s tím střihem, když vlastně jednak ten čas na to nemám a jednak nemám prostě kolem sebe lidi, nebo měl bych, kdybych chtěl, nějaký vidící kamarády, nebo který můžu poprosit o pomoc nebo o radu, ale to tak dělat nechci. Já chci záměrně vlastně ukazovat to, jaký mám teda možnosti a nemám, jako člověk, který je teda od narození nevědomý, neviděl nikdy nic a řeší si to všechno sám od prostě nápadů až po to, že tu hru jsme udělali, nebo dám video na YouTube nebo něco, takže to nestříhám. A potom to dát na ten YouTube samotný, jako vlastně, ať už bych to dělal přes mobilní aplikaci nebo přes web, tak Google musím pochválit a obecně, tady ty velké společnosti Google, Microsoft, Apple, asi i Amazon, musím velmi pochválit, pokud jde o přístupnost, to už mají u většiny svých produktů až na nějaké jakoby detaily, ale jakoby v principu v jádru pořešenou velmi dobře oproti většině jiných lidí. Zatímco takový sociální sítě například, ve chvíli, kdy Elon Musk vyházel půlku lidí z Twitteru, už to není Twitter, už je to X, tak rozpustil i celý accessibility tým. Já jsem to přestal používat v chvíli, protože on mi zakázal, já to chápu jako business rozhodnutí, ale on mi zakázal znepřístupnil klienty třetích stran, což byl důvod, kvůli kterému já jsem Twitter používal, protože mi to necpe jejich timelineu, že jo. Jasný. No a tak dále, jo. A Meta taky Meta má taky ještě na čem pracovat, pokud jde o přístupnost, ale zkrátka tyhle ty velké společnosti nadnárodní to mají většinou už aspoň nějak pořešený dobře. Paradoxem bývá skutečně navázat nějakou smysluplnou komunikaci, smysluplnou spolupráci, tak aby se to nějak hejbalo u firem nebo u vývojářů, kteří jsou jenom jakoby ryze čeští. Jo. Rozumím, no tak kudos velkým firmám, tak tam bych to typoval, upřímně řečeno, že tam s tím budou nejdál. Měl bych ještě asi miliardu otázek a k nějakým se ještě dostaneme na závěr, ale možná ty jsi zmínil, že na některé věci nemáš nebo nechceš mít čas, tak čím ten čas dneska trávíš a vyplňuješ nejvíc? Tak teď zrovna my totiž pracujeme, nebo Petr Kubíček pracuje na DLCčku, na rozšíření pro tu hru Shadows over Silesia. A protože je velký příběhový, je prostě příběhový, není to jenom nějaký souboj, mlácení nepřátel, že by to využívalo stejné mechaniky, které už tam jsou, tak s ním pracuju taky. U té hlavní hry, základní, já jsem převzal anglickou lokalizaci někde zhruba od půlky. To znamená, druhá půlka hry byla celá moje přeložená a první půlku jsem dělal jenom korektury. Tady u toho DLCčka už je to od prvního do posledního slova můj překlad. Plus samozřejmě řešíme tu přístupnost. Jsou tam nějaké mechaniky, které v té hlavní hře nebyly. Třeba vlastně to je totiž to se bude odehrávat na rytířském turnaji. Takže my jako postava hráče budeme bojovat jako rytíř v turnaji. Jsou tam i souboji teda s dřevcema na koni a lukostřelba na terč, což jsou mechaniky, které v té základní hře nebyly. Takže jsme zase museli vymyslet, jak je udělat přístupný. Můžu už teď se pochlubit, že to funguje dobře. Aha. To znamená, vymýšlíte zvuk, jakým to bude doprovázený, nebo co to vlastně? Jakým zvukem, ano, ale za jakých podmínek se bude ozývat, kde se bude ozývat, jo, jak rychle, jako to opravdu je potřeba ladit do velkých detailů. A navíc, aby taky další věc, přestože to je vlastně nová mechanika, tak aby se to co nejmíň lišilo od toho, na co už je ten hráč zvyklý. Z té základní hry, aby to používalo pokud možno zvuky, které už teda zná, nebo z toho sound designu, který už tam jsou, nějakým způsobem, který pro něj bude srozumitelný. A ono jako udělat lukostřelbu na terč poslepu
bylo velmi zajímavý. Aha. A bohužel, kdybych mohl, tak natočím místo té předchozí ukázky tu lukostřelbu. Jasně. Ale to ještě samozřejmě nemůžu prezentovat. Jasný, tak to třeba přijde. Budeme ti rozhodně držet palce i hře, ať se daří, ať se dostane k co nejvíce lidem, kteří mají nějaké omezení a můžou si tohle zahrát. A jak jsem slíbil, dneska budeme mít i druhého hosta. Druhým hostem dnes je Marek Sušický. Já tě tady vítám, Marku, ahoj. Ahoj, Petře. Jak se máš dneska? Trocha nostalgie, protože když jsem slyšel předchozího řečníka, tak jsem zavzpomínal, čím jsem začínal já, což byl teda ZX Spectrum. Poháněli to kazety, což mnozí diváci možná už ani nevědí, co to bylo. Tak to už je opravdu historie. A člověk vždycky pustil tu kazetu, slyšel neuvěřitelný koncert, který zněl naprosto šíleně. Aha. A pak, když se ozval ten správný zvuk, který už jsem měl pak taky v uchu, pamatuju si ho dodnes, tak se to povedlo. A občas se stalo, že ne, protože ty kazety holt ne vždycky držely data. Moc dobře si pamatuju, takže pak si prošel i všema dalšíma věcma, jako diskety, velký, malý. Spíš malý, 386 první a tahali jsme tady Duma 8 disket a vždycky se jedna rozbila, takže jsme to dělali na 2krát. Úplně si to pamatuju, úplně stejný. Tak ještě medailonek, drobnej. Marek Sušický je spoluzakladatelem Open Data Lab a spoluautorem webu očkování.opendatalab.cz. Za jehož vznikem stojí nevydařená snaha o získání očkovacího termnu proti COVID-19 pro prarodiče v lednu 2021. Tak zatím je nějaká historka. Ano, je to tak. Už si asi mnozí nepamatují, protože lidstvo má krátkou paměť. Vidím to tak na 6 měsíců. Když proběhla první vlna, první rok jsme přežili a konečně dorazily vakcíny a spustil se, tuším 18. ledna to možná bylo dokonce, to už nevím. Diváci můžou najít. Spustil se ten systém, který skolaboval ráno, protože tam byla špatně nastavená SMS brána. A neměli průtok, celý se to ucpalo, nefungovalo to a já jsem byl jeden z těch, co stávali tuším 6 ráno a marně se tam snažili obouchat. A šli jsme s kolegama na oběd a kde jsme viděli, jak ten systém funguje, všechno bylo plný a já jsem říkal, tady mají díru v API, toho by se dalo využít. A tak jsme řekli, tak pojďme ty data jako vytahovat, protože samozřejmě stát žádný data neposkytoval. A tak jsme začali připravovat aplikaci, kterou jsme měli rychle asi za 3-4 dny s Honzou Staňkem. A pak se stala nemilá věc, došly vakcíny. Takže jsme měsíc čekali, než jsme vlastně spustili tu aplikaci, protože nám nedávalo smysl ji pustit, když nebyly vakcíny. Jasně. Takže vy jste ještě předběhli vakcíny. A celý to teda stálo, že ta otázka na začátku měla být, jaký příběh zatím stojí, tak celý to stálo v tom, že ta API byla špatně zasekurovaná. Spíš nebyla jakákoliv informace, jak si vybrat místo. Jestli si vzpomínáš, tam v podstatě byla možnost vybrat si jedno místo, člověk neměl žádný data a prostě naslepo si vybral místo. A nevěděl, kolik lidí je před ním. A celý ten mechanismus byl o tom, že následně jsme z toho API, respektive i stát, pak začal ta data zveřejňovat, kolik lidí na jakém místě čeká. A je to jako když půjdu nakoupit třeba do obchodního řetězce a teď vidím, že tam mám 10 pokladen. A u jedné bude 100 lidí a ty ostatní budou prázdný. Tak předpokládám, že ty, Petře, půjdeš do té 100 lidí, protože tam je to nejlepší určitě servis. Já mám hrozně rád nákupy a rád tam trávím nejvíc času. Přesně, ale třeba já nenávidím fronty, tak půjdu do té, kde půjdu hned na řadu. Ty jsi tenhle, jasně. Dělám si legraci, samozřejmě i vaší aplikaci jsem i já využíval tou dobou, protože jsem samozřejmě taky hledal místo, kde se dostanu co nejdřív na řadu. No a tam samozřejmě pro mě jako datasexuála mám asi milion otázek k tomu, jak jste ty data teda získávali? Prostřednictvím toho APIčka? Tak to bylo jako první fáze, kdy v podstatě do jistý míry samozřejmě my jsme to pak dali na GitHub, otevřený kód, protože to vždycky v Open Data Labu děláme. A říkali jsme, ty data jsou tady, každý si je může stáhnout a hlavně nepouštějte to skrypování toho APIčka. Protože tušíme, co se stalo a bohužel se to stalo. Lidi neposlouchali naše doporučení, pustili si scrapery, pustilo jich mnoho lidí scrapery a to APIčko se střelili. Jasně. Takže čekali jsme v trochu inteligenci vývojářů, která se nedostavila. Tímto zpětně děkuji těm, kdo skypovali. My jsme to měli volně dostupný. A pak se v podstatě stalo to, že ÚZIS, Ústav zdravotnictví, informací, statistiky, něco takového, vlastně začal zveřejňovat nějaké datasety, plus jsme byli nějakým způsobem, jsme měli nějaké insider informace od určitých lidí a pak jsme vlastně i zjistili, jak ten systém funguje. Protože zase k našemu překvapení, tam byl nějaký systém závor, nebylo to jenom
suše o tom, kolik vlastně lidí tam je, ale ještě tam byly určitý závody s určitýma podmínkama, který to trošku zesložiťovali. Ale nikde to nebylo popsaný, protože nikdo samozřejmě to jako transparentně nezveřejnil, takže vlastně i v první fázi jsme bojovali s tím, že jsme vlastně úplně nevěděli, co to přesně znamená, což vedlo k tomu, že třeba na některých místech se ty lidi hromadili, byť ta závoda tam byla jinak. Že vlastně docházelo k dezinterpretaci. OK. A co ta závoda třeba říkala? Jakože prostě počet lidí? Ta říkala, vlastně byla fronta a ta závoda říkala, kdo z té fronty si může vybrat ten termín. A pak tam byly ještě lidi za tou závodou. Jo. Takže na začátku byla takováhle samozřejmě touha po těch datech a zjednodušení lidem života. A jak jste k tomu přistupovali jako k produktu? Jako testovali jste si to s někým, nebo jste to prostě dělali tak, jak vám přišlo, že byste to chtěli používat vy? No, byl to, já si myslím, úplně nejbrutálnější agile, co si jako člověk může představit. Tehdy jsme fakt jeli jako nocovky, když to tak řeknu, ve 2 lidech. Ještě jsme měli pár jako testů. A bylo to jako hodně o testování na živý síle, kde my jsme tam měli napsáno, že v podstatě snažíme se dělat best effort, v podstatě to nejlepší, vědomí svědomí. Pořád jsme si se snažili i to v podstatě koncipovat k tomu, že máme jako 10 000 uživatelů a můžeme udělat jako fakt velkou škodu, což jsme nechtěli, ale pořád jsme tam jako dělali nějaký balance, co zadáme do statistiky, aby to dávalo smysl a aby třeba nedocházelo k nějakým dezinterpretacím, kde jako samozřejmě dezinformátoři, kteří se jako vyhrnuli, tak samozřejmě něco třeba napadali. Na druhou stranu tím, že data byly veřejný, tak to každý mohl v podstatě si ověřit a viděl, jak to opravdu je. Nebylo to o pojmech, bylo to o skutečných číslech. A jak to APIčko bylo nastavené? To znamená, byste ty data získávali nějak batchově, to znamená, ta informace pro toho uživatele byla jak stará, jo? Teď mi jde o to, já kouknu se, chci se přihlásit zítra někam, ale zítra teď ta informace vypadá líp, než to zítra bude v realitě vypadat. Jasně, to byla jedna z těch věcí, kdy na některých místech třeba tu závodu dělali 2krát denně, ale v podstatě velice rychle, jak jsme přešli na ty open data, tak ty byly aktualizovaný jednou denně. Ale ono se ukázalo, že to stačí. Jo. Prostě jednou denně, tak s nějakým mírou nejistoty se to prostě trefí. No. Když se podíváme na to technický masíčko, tak s jakýma technologiemi jste tam pracovali, abyste ty data dali dohromady? Byl tam Python, Postgres a to je Flask. Na ten frontend jste používali co? Bootstrap. Okay. Úplně lightweight. My jsme to chtěli jednoduchý, aby to bylo možná jako vulgárně řeknu jako přístupný. Samozřejmě jsme to netestovali, ale říkali jsme si, když to bude úplně to nejsurovější, ten web si asi viděl, je to opravdu, jsou to jako tabulky, jsou to grafy a není tam nic přidaný navíc. Prostě tak jsme si říkali, že to snad bude osloví nejvíc lidí. To Postgres jste hostovali u sebe, nebo jste použili nějaký cloud? V podstatě bylo to, původně to bylo hostovaný chvilku a pak jsme to dali do AWSka. A jak to vlastně jste měli namyšlený, bylo to vymyšlený jako nějaký jako business plán, business model, nebo to bylo vymyšlený tak, že je to zastřešený pod nějakou, jako, dejme tomu, univerzitním domem, nebo jak jste na tímhle přemýšleli? Bylo to asi stejné, jako lidi šili roušky, tak je neprodávali, nebo většina z nich je asi neprodávala. A ano, oproti jiným lidem, kteří třeba vydělali na dodávce nějakých ochranných pomůcek, tak my jsme to prostě nechali volně, akademický, otevřený zdrojový kód, všechno dostupný, žádný platby. Zpětně samozřejmě, kdybychom si řekli, zaplaťte nám 20 Kč za přístup, tak krát pár milionů uživatelů by bylo asi jako fajn, ale na druhou stranu zase jako morálně jsem s tím spokojen. Říkám si, byla to zajímavá etapa, strávil jsem tím mraky času A to já se dostanu teda k jednomu z grafů, který jsme si posílali. A kolik vlastně, jaký tam byl ten trafik během covidu? Ty píky. Tam bylo vidět, že v podstatě po tom prvním roce lidi od toho očkování jako opravdu měli zájem a tam jsme ve špičkách, mám pocit, že byl ten úplně píkový, asi 140-150 lidí, že tam prostě přišlo a hledalo. Že ono samozřejmě je to limitovaný tím, že chodí tam ty, co to očkování nemají a chtějí. Jasně. A už tam nechodí, i když ono pak tam začali chodit i ty, co už byli očkovaní, protože koukali na ty statistiky. Jo, a bylo vidět, že procházejí vlastně ty určitý třeba oblasti možná, do kterých chtěli jet, nebo nevím, ale prostě i koukali, jak jsou na tom různý regiony. A možná ještě jedna zajímavá jako věc, kterou bych tady vyzdvihl, co si myslím taková jako technická libůstka, že vlastně celý ten mechanismus byl takový, že my máme aplikační server a ten aplikační server vlastně vygeneruje statické stránky
a my je pušneme na GitHub. A asi znáš GitHub Pages, které jsou zadarmo. Takže tímto můžu děkovat Microsoftu, který nám vlastně tohle celý odhostoval a byl schopný to utáhnout neuvěřitelný trafik, protože to byly statické stránky a všechno to bylo vlastně v rámci free programu na GitHubu, v rámci GitHub Pages. Hezky. A to jste updateovali v podstatě na nějaký sjedenní bázi, lidi tam chodili koukat? Hezky. Přesně tak. A vlastně tohle jsem vymyslel, když jsem viděl, jak nefungovaly tehdy volební server. Říkal jsem si, proč si nevygeneruju statické stránky, které někam nedají a takhle vlastně zadarmo budou mít. Kdybychom to měli na cloudu, tak se nedoplatíme za účty, jo. Prostě serverless, prostě. Au. Takhle 0. Jo. Pochopil jsem, že ten portál používáte dál na různý jiný druhy očkování dneska. Je to tak? Viděl jsem tam černý kašel. Je to tak, ale úplně popravdě, my jsme ten portál loni vypli v létě, protože jsme si říkali, covid už je fakt pryč, ale trvalo 2 měsíce a začala chodit vlna a lidi začali psát, tak jsme ho s bolestí zapnuli, protože my jsme ho skutečně dekomišnovali, všechno jsme to vypli, zahodili a protože jsme neměli úplně zvládnutý loky v Pythonu, tak poté, co jsme to znova začali buildit, se nám posunuly verze, včetně třeba major verze o 2. A to byla jako trochu bolest. Naštěstí už bylo GPTčko, takže s pomocí GPTčka jsme to jako docela rychle ufixovali. A v únoru přišel černý kašel, a zavolali nám, respektive začalo to paní Bezdíčková doktorka, která byla i za covidu docela aktivní, tak se ozvala a řekla, jestli by tam nešel černý kašel a nějak jsme se domluvili s ministerstvem, že vlastně oni už chtějí udělat nějaký univerzální portál, ale že jim to chvilku bude trvat, že my asi budeme rychlejší, když už něco máme. Tak jsme tam přihodili černý kašel a vlastně v tuhle dobu už probíhá jako migrace, kdy už mají připravený systém a my velice rádi tuhle funkcionalitu prostě předáme. A protože nemyslíme si, že by jako 2 dobrovolníci tady někde v Praze měli vlastně suplovat tuhle službu, a kdy už pominu to, že prostě doktoři píšou, zapomněli heslo a že něco neumějí, prostě neděláme profesionální službu, úplně se mi nelíbí jako z profesionálního hlediska, profesního a prostě budu strašně rád, když ten stát si tohle jako převezme. Jo. Myslím si, že už ví jak na to, protože ten vzor nějaký aspoň má nějaký malej jako etalon a dá se to posunout prostě dál. To dává smysl. No, já jsem na začátku zmiňoval Open Data Lab a ten není jenom o tomhle portálu očkování. Co tam ještě dalšího máte zajímavého, co by si vypíchnul? Je to několik věcí v souvislosti se zdravotnictvím. Vlastně před 2 rokama jsme dělali diplomku lékaři v Čechách, nebo tak nějak se to jmenovalo. Diplomky jsou na ČUTu veřejně dostupný, takže se dá podívat, kde vlastně výsledkem, nebo respektive obeslali jsme pojišťovny, obeslali jsme fakulty zdravotnický, respektive lékařské fakulty a obeslali jsme tuším i ministerstvo zdravotnictví a lékařskou komoru a ptali jsme se na to, jaký doktoři jsou, jaký mají specializace, jaký výkony se dělají v jakých počtech a kdo studuje a v jaký obory. Abychom věděli, jak na tom budeme. No a vyšlo to, že jsme za 5 až 10 let úplně v háji. A ono se to jenom jako potvrzuje. Dneska už v podstatě ve vyloučených lokalitách, nebo jak bych to řekl, na kraji v podstatě České republiky lidi nemají už ani dětský doktory a prostě všichni to vědějí, z dat to vychází a těžko říct, co se s tím jako bude dělat, protože první problém je, že doktoři stárnou, ta demografie je neúprosná, dneska tuším, že ten věk tam byl místy i 55 prostě. To je to. Ta křivka by měla být někde už 45 let. Tohle je strašný průšvih. A druhý průšvih jsou samozřejmě odchody do zahraničí, protože ty podmínky, co jsou, tak asi nejsou takový, aby to ty doktory bavilo. A vede to k tomu, že bohužel nás čeká špatná budoucnost. Zvednul někdo tyhle data z ministerstva? Jako oslovil vás někdo a chtěl s váma spolupracovat? Já myslím, že oni to vědějí. Já si myslím, že se to ví. Obecně vědí to i na lékařských fakultách. Tam bylo zajímavé, že před asi 4 rokama se vlastně skoro jako výrazně navýšil počet jako studujících. To bylo třeba jako zajímavý. Ale myslím si, že se to ví, je to vidět i ve sdělovacích prostředcích a dopadne to jako vždycky. Dopadne to jako na středních školách. Teď to bylo, myslím, v loni, že se najednou zjistilo, že nejsou místa, protože je strašně lidí, jenže ty děti se narodily jako před 10 lety. Jako. A my jsme jak ten Boeing, co letí a prostě je tam ta skála a nikdo ten to jako necvrne. To jsou problémy, které se nevyřeší za jedno volební období prostě. Rozumím. Tak to je samozřejmě ta politická část.
Co ta datová část? Máš pocit, že zdravotnictví a data spolu hrajou víc, tak jak jsem se snažil nastínit na úplném začátku, a nebo máš pocit, že to je pořád stejný, je tam složitá sekurita, složitý k těm datům dostat, sám si popisoval, že si musel oslovit několik institucí, aby se s těm datům dostal, a máš pocit, že v tomhle tom je ten stát přátelštější, nebo je to stejný? Já myslím, že zrovna ten ÚZIS se jako snaží, že tam jako pracujou a vydávají nový a nový sady. Je otázka, kolik je spotřebitelů, co z toho leze, ale myslím, že to zdravotnictví prostě spěje k nějaké elektronizaci a je otázka, já tuším i legislativa, že se mění, že vlastně pak se snaží odbourat ty kartotéky, což na druhou stranu mě naprosto děsí jako sekuriťáka, protože vzpomeňme si na nemocnice svatý Anny v Brně, na Benešovskou nemocnici a tak. A když máte blbý zálohy, tak máte furt ten papír. S tím papírem se něco dá dělat, když není papír. Když jsou blbý zálohy, souhlasím, no. Mě zase třeba děsí, že moje doktorka je jediný člověk, který ví, kdy jsem se na co očkoval, a kdyby ten papír zmizel, ten, který má, tak já to nikde jinde nemám. Já se zeptám já mám ještě tu žlutou kartičku. Tam už jsem to nedával. To je jako jedna věc. A druhá věc, nevím, jestli znáš aplikaci EZ, což je nová aplikace, tuším, předělá se tečka. A teď jsem byl na tetanovce, nechal jsem si dát tetanovku a za hodinu jsem byl v práci, cvaknul jsem a mám tam tetanovku. Takže jsou tam 2-3 roky dozadu, takže výborně. A funguje to, jako já jsem byl překvapený. No tak výborně, milí diváci, kdybyste nevěděli, tak můžete použít EZ. Jak se jmenuje EZ? EZ je aplikace, prostě mobilní aplikace, ne portál. Je to aplikace do mobilního telefonu. Super. Skvělý. Máte tam ještě nějaký další projekt v Open Data Lab, který je zaměřený na zdravotnictví, kromě doktorů a očkování? To je asi jako všechno. Jo. A vlastně pak mě zajímá, jaký je vlastně ultimátní cíl Open Data Labs. Je tam nějaká vize, kam směřujete, nebo nějakým způsobem se snažíte sdružovat zajímavý lidi a zajímavý casey, který by se tam dali řešit? Se snažíme pracovat s otevřenýma datama, protože vlastně, když už já jsem před lety studoval, tak spousta těch diplomek byla jako doslova do šuplíku. A já jsem studoval vlastně katedru počítačů, softwarové inženýrství a měl jsem rád databáze. A teď jako když člověk chce dělat něco s datama, a teď vlastně jako přijde za třeba tou bankou a ta banka řekne, já vám nic nedám, to jste se zbláznili, že jo, to jsou všechno strašně citlivý data, bankovní tajemství a regulace a všechno. A nebo půjde, já nevím, do automobilky a tam taky řekne, jako, taky nic nedám. A teď jako, kde ty lidi mají ty data vzít? Tak tehdy mě jako napadlo před těma pár lety, že vlastně jako jsou to open data, ten stát nějaký data má, který by jako mohl zveřejňovat, když budou dobře agregovaný a něco zajímavého by z toho mohlo líst. Takže pak jsme dělali třeba diplomky, že jo, něco bylo na EETčko, něco bylo třeba na ISIR, to byla docela vtipná diplomka. ISIR je insolvenční rejstřík, který je veřejně dostupný a vlastně tam to došlo do toho, že my jsme ho skrypovali, získali jsme dataset a pak nám vlastně psali třeba ze Senátu, nebo mám pocit, že i z Ministerstva spravedlnosti, že ty data vlastně máme v lepší podobě než oni a jestli bychom jim nějaký výstupy nemohli dát. A já jsem říkal, to jste se jako zbláznili. My tady jako děláme na univerzitě prostě jako scraping, což je v podstatě ta nejšpinavější podoba, kdy prostě jsou tam spousty problémů a není jasný, jestli je to 100%, že jo, prostě a datová kvalita a blablabla, to určitě víš. A teď vy říkáte, že je to lepší, než to máte vy. No. Takže tak. Takže boj. Všeobecně, když se podíváme třeba na ministerstvo zdravotnictví a na tu část zaměřenou na zdraví, tak existuje tam nějaký tým datových analytiků, datových specialistů, který tam tvoří tyhle věci, nebo máš pocit, že jste v určitý míře suplovali tohle neexistující oddělení? Neznám do detailu struktury, ale jak já to chápu, tak v podstatě ministerstvo má ten ÚZIS, ten ústav, kde vlastně ty lidi jsou tam dataři, webaři, statistici, a vlastně pod profesorem Duškem ten to tam vede a tam to nějak jako funguje a nějaký ty výstupy dělají. Jo, super. Takže a jsou kvalifikovaný. Vědějí, co dělají. Super. Tak to jsem rád, že zrovna bavili jsme se trošku o tom, kam se posouvá to zdraví a ty data kolem toho a já jsem třeba hotovej, jediná kartička, kterou nedokážu digitalizovat nijak, je VZPčko. Teď jsem koukal k ním do backlogu, dokonce jsem je tam nějak někde oslovil a vůbec to nemají v plánu. Jo. Tak si říkám, a kde to tam vlastně, na čem to stojí, jestli to je vyložené na nějakém jednotlivci nebo na nějakém týmu, který to tam nechce udělat, protože dneska už i tu občanku dám, že do aplikace, ale to VZPčko pořád musí mít sebou.
Já nechci být ošklivý, ale Nebuď. VZP a ministerstvo zdravotnictví jsou dvě úplně jiné instituce. Rozumím tomu, ale jako právě proto mluvím o institucích jako zdravotnických, jo? To znamená, tak VZPčko je taky státní instituce, byť na jiném místě, jo? Ano. Ale jsou tam úplně jiný lidi než... No a tam, když jsem jako ta otázka moje mířila víc do toho, jak se to zdravotnictví posouvá všeobecně, jo? Nejenom z ministerstva zdravotnictví. Takový. A nevím, jestli si někdy potřeboval nějaký data ze zdravotních pojišťoven. My jsme právě poptávali v rámci těch lékaři včera, ty pojišťovny, a nějakým způsobem komunikovali, data poskytli, tuším, většinou, byť s nějakýma třeba vytáčkama, ale došlo k tomu a to byla docela spokojenost. Super. V současné chvíli máš firmu, jsi co-founder firmy, která se jmenuje Sec4Good, jestli to čtu dobře. Co děláte? Bezpečnost. Snažíme se vlastně pomáhat typicky malým středním firmám. A vlastně ta geneze byla po 13 letech různých velkých společnostech. Jsem si řekl, že je potřeba změna a ta bezpečnost vždycky nějak tam byla. A pak se zhoršila situace, že jo, na východě a růst útoku a všechno. Tak jsme si říkali, lepší nějak těm firmám pomáhat dřív, než prostě přijde nějaký útok a oni budou celý zašifrovaný a přestane to fungovat a je to zbytečné. Já mám pocit, že teď je dobrý timing na tyhle společnosti a s tou rostoucí komplexitou a myslím, že něco podobného píšete i u vás na webu. Jak to vnímáš dneska? Je potom poptávka větší, než byla před pár lety? Přijde mi, že to jako roste, že i tím, jak vlastně pořád ve sdělovacích prostředcích jsou takový ty podvodníci, co volají a tak, což z banky znáte, tak si to lidi nějak jako uvědomujou a trošku to vnímají. Na druhou stranu pořád jsou tu třeba výrobní společnosti, které říkají, my třeba nemůžeme zdražit náš produkt, abychom, samozřejmě, když si koupím váš bezpečnostní prostě krabici, tak je to drahý a budeme muset zdražit a to přece zákazníci jako nevezmou. Spíš je to o tom jako mindsetu, jo, budou, protože jinak ten produkt třeba pozítří už nebudete vyrábět. Že? No a máš pocit, že se hnou tyhle ty obory, až se stane nějaký velký průšvih? Pak si to uvědomí? Nebo... Je otázka, co je velký průšvih. Jako, když se fakt podíváme třeba na ty nemocnice, co se stalo, nebo byla tady velká farmafirma, a to asi nebudu jmenovat, ale lidi asi z Prahy vědí, protože tady má centrum taky, a ty několik měsíců prostě nefungovaly, protože to bylo všechno zašifrované. Když se podíváme na ty vertikály v té sekuritě, tak co máš pocit, že teďka nejvíc frčí? Z hlediska útočníků nebo z hlediska? To, co vaši klienti nejvíc řeší. Klienti hodně řeší, nebo začínají řešit takzvanou NIS 2, což je nový zákon o kybernetické bezpečnosti, kdy se připravuje legislativa a zase je to taková trochu bolavá cesta, protože jsou tam nějaký spory ohledně dodavatelských řetězců, kterým se určitý společnosti bránějí a to takovou klik a tou cestičkou jde. Tak to je jako jedna z věcí a k mému překvapení docela řeší i ty pentesty. Penetrační testy. Je to od nějaký velikosti firmy, nebo to řeší všeobecně kdo? Tak nějak mi přijde, že to jako ty i vývojáři sami cítí, že prostě někde nějaký mezery být můžou. A pak samozřejmě to povědomí roste třeba tím, když se testuje mobilní aplikace a vytáhne se díky té mobilní aplikaci nějaký špatný konfiguraci, třeba celá databáze, tak najednou oni to vidějí, že jo, teď tomu řeknou v hospodě jiným, že jo, to řeknou, no, by se u nás možno mohlo stát taky, jako. Takže jako, pak si řeknou, no, tak možná těch pár Mendyů prostě dáme a uvidíme, co se z toho stane. Co taky ten klasický phishing. Je to takový to, třeba u nás se to taky řeší hodně ve firmě, aby lidi prostě byli edukovaní a neklikali kam nemají. A je to něco, co taky řešíte? Řešíme a je to jako zajímavý, diskutabilní, protože některé společnosti říkají, tak budeme každý měsíc prostě posílat ty phishingové maily a tak. A pak prostě trestají ty lidi, kteří kliknou na ten odkaz. A vlastně jako z mýho pohledu by se měli spíš soustředit na to, kolik těch lidí to jako oznámí. Protože není jako blbý na to kliknout, on jako klikne každý, jo. A já si troufám tvrdit, když člověka jako dobře jako najdu v dobrém čase, tak prostě jako klikne každý, jo. A tak to jako není blbý, ale jak má si to uvědomí, tak to má jako nahlásit a říct, dobře, já jsem to udělal blbě, změním si heslo a tak. Ale u těch klientů pak vidíme, že jsou lidi, kteří prostě se nechají nachytat, vědí, že to byl podvod a ani si to heslo nezmění. Jo, a to je takový blbý přístup prostě. Ale kolikrát je to taková jako synergie, s těma lidma se musí pracovat, musí se jim to vysvětlit, že to jako není buzerace, ale že je to jako spíš, aby o tom přemýšleli, jo.
Rozumím. Tak máme tady Sec4Good, máme tady Open Data Lab. Čemu se teďka nejvíc věnuješ? No, určitě společnosti a v volném čase rodině. A Open Data Lab teďka nezabírá tvůj čas? Teď je léto, takže Máš od toho klid. Sbírám síly na další akademický rok a chystám se zadávat závěreční práce. Skvělý. No tak budu ti držet palce, ať se s firmou daří, ať se security daří. A teď bychom udělali takovej ještě závěr, kdybychom přizveme zpátky Lukáše a probereme samozřejmě téma AI, protože co bychom to byli za seriál, kdyby AI neproběhlo. V mezičase jsme se tady s pány bavili o gamingu. A Marek nehraje a čeká, až mu vyroste syn. Lukáš hraje, to už jsme se bavili. A ještě jsem se chtěl doptat Lukáši, existuje nějaká sada her, které vlastně jsou pro tu accessibility úplně nejtěžší, respektive nedají se vlastně moc hrát? Je tam něco takového? Zatím nikdo neřekl, jakoby, že by byl nějaký žánr nebo typ hry, který jakoby nejde zpřístupnit, protože obecně zatím jich je strašně málo zatím, který to vůbec teprve zkoušeli vlastně, jo? Což je opravdu z velkých her, Last of Us 1, 2, Mortal Kombat, Forza, pár takových pokusů typů, jako jsou naše tady český Shadows over Silesia, ale těch her zatím opravdu moc není. Kromě audioher, jenomže ty dělají nevědomí pro nevědomí. Jo? To je to, čemu já říkám indie na druhou. To je indie komunita v rámci indie komunity. Ale co by jako je potřeba, ještě nikdo neudělal třeba například přístupnou velkou strategii, nebo nějakou sportovní hru typu, dobře, Forza ano, ale typu třeba FIFA nebo NHL, nebo jiný sport než závody. Nikdo neudělal přístupný kompetitivní nějaký FPSko s multiplayerem typu, já nevím, Battlefield nebo Call of Duty, takže až se udělají, anebo se pokusí někdo zpřístupnit tyhle typy her a zjistí, že to třeba se nepovedlo, protože, tak pak může říct, že tenhle žánr není úplně vhodný a proč a jaký výzvy tam třeba jsou, který se nepovedlo úplně překonat, ale já si osobně nemyslím, že by to nešlo. No a pak mám třeba nápady, jak by se dalo udělat přístupnost třeba do dneška mě mrzí, že si nezahrou Kingdom Come. A na 2 samozřejmě očekávanou, oznámenou taky, ale je mi jasný, že tam se nic nestalo, protože o tom bych něco věděl. Při těch konzultantů pro přístupnost fakt není tolik, který se tomu věnují jakoby profesně nebo profesionálně. Takže mám spoustu nápadů, jak by se to dalo udělat, ale to by taky ty vývojáři museli mít prostě zájem o to zpřístupňovat. Vlastně. Je tam nějaký trend nebo technologie, kterou teďka cítíš, že v té accessibilitě bude hrát hlavní roli teďka v příštích letech a možná to ještě trošku na směru, my jsme se pak už nebavili o Envision Glasses, což je jedna z technologií, na který ty si taky spolupracoval, respektive na její lokalizaci. Je to něco, co máš pocit, že teďka jako vstoupí do tohohle trhu, nebo to považuješ za nějakou okrajovou věc i pro nevědomí lidi? Envision Glasses a podobný, zejména když jde o hardware, jsou přestože jsou to nový pomůcky, novinky, vypadá to strašně cool, tak jsou to vlastně hacky. To všechno vzniká, protože ty věci nativní sami o sobě nejsou přístupný. Envision Glasses se můžou hodit, když si potřebuju jinak. Ještě musím uvést na pravou míru, že totiž oni nejsou až tak unikátní, ty Envision Glasses, protože aplikace do telefonu na bázi právě umělé inteligence, který umějí to, co umějí ty braille, existovaly léta letoucí a existujou. Ale ty Envision Glasses jsou první jako zařízení, nebo ještě vlastně, první dostupný cenově a srovnatelný svého druhu, který to přináší do braille, do takového malého formátu, a vlastně to v jednom nějakým jako balíčku dají i lidem, kteří třeba nejsou technicky zdatní, nemají ten chytrý telefon. A tak, výhoda je u těch brýlí, že máte volné ruce. Ale ty brýle se hodí spíš na věci, kdy si potřebuji přečíst nějaký dokument, třeba ještě z papíru právě, když mám papír, nebo já nevím, na ulici nějakou ceduli, nebo stojím u obchodu, potřebuji si přečíst, jestli je tam otevírací doba třeba napsaná, nebo vyloženě takhle jako ve fyzickém prostředí. Ale na to, abych s tím hrál hru, je strašně pomalý ten, vlastně než já těm brailím zadám ten požadavek, jako udělej snímek a popiš ho. Teď, než on to probublá přes ty servery, než on to zpracuje, zanalyzuje, pošle mi to zpátky, než mi to přečte, tak by mě v té hře asi tak 20krát zabili mezi tím. A je to prostě, strašně to ničí tu imerzi. Ale strašně způsobem. To už nehraju hru, ale hackuju nepřístupnost prostě. Jo, chápu.
No, ty si trošku nastřel AI. Když se podíváme, Marku, u tebe, kam bys dneska pozicoval AI v tom světě, ve kterém ty žiješ? Securita, lomeno, Open Data Lab a třeba i ty zdravotnické projekty. A jak máš pocit, že tam hraje roli dneska AI a jak může pomoct? Tak začnu od konce v tom zdravotnictví. Tam je vidět, čím dál tím víc, že v podstatě se to otvírá a jeden z takových velice dobrých use caseů jsou třeba posuzování nějakých jako rentgenových snímků. Jo, já jsem byl i v porotě pár let vlastně v diplomce roku a tam vlastně asi 2x, 3x jsem viděl nějakou spolupráci vlastně nějakých studentů, kteří dostávali třeba MRI snímky mozku a hledali tam nádory, což jsou nějaké relativně komplexní úlohy a zase s využitím AI se to dá prostě jako nějakým způsobem zdokonalovat, ale zase naráželi tam tehdy na testovací data, ale vypadá to, že v podstatě tohle se nějakým způsobem prolamuje, ty výrobci těch strojů si to uvědomují, data poskytují, tím ty výzkumníci můžou zkoumat a můžou tvořit něco, co jako bude fungovat. A možná nám to pomůže trošku lepšit tu špatnou demografii a to, že jako doktorů bude míň a míň. Mm-hmm. Bylo v tom vašem projektu nějaký prvek AI, dejme tomu, predikovali jste tam nějaký data, třeba v těch frontách, v těch jednotlivých ordinacích? Když jsme ten projekt dělali, tak vlastně žádný LLM modely v tu dobu nebyly, takže ano, dali by se něco predikovat, ale my jsme se báli, že ty predikce by jako selhaly. A i když jsme se vlastně bavili s lidma, insiderama, tak ty říkám, my se taky jako bojíme. Protože pokud tady jako máme lidi, kteří jsou hodně vystrašení, tak jako rozhodně jim dát něco, co nemá 100% výsledek, prostě ty tvrdý data jsou v tenhle okamžik jako lepší, než dávat nějaké predikce, které jako můžou nadělat škodu. Rozumím. Lukáši, co u tebe? AI, jo? Máme tady vývoj her, máme tady gaming, máme tady accessibility. Jak vidíš, že tam může hrát roli AI? No zase já obecně jako uživatel, jako jednotlivec velmi se zajímám o AI, o vývoj, který je čím dál tím rychlejší a jako jsem fakt zvědavej na možnosti, ale přístupnost nebo accessibility teda není podle mě úplně dobrý obor pro AI a už vůbec ne pro tady ty jazykové modely, protože v podstatě, když to veme, záleží samozřejmě na to, jak jsou kvalitní ty data, na kterých jsou natrénovaný a jak je kvalitní ten prompt, který já tomu zadám. Ale musím umět jakoby odhadnout, na jaký typ úkolů, úlohy je to AIčko dobrý použít a na jaký ne. Jo? A vlastně ty jazykové modely jsou vlastně jenom glorifikovaný papoušek. Jako zatím já se fakt jako omlouvám všem, kteří to adorujou bezmezně, jsou takový lidi, nekriticky, ale já si myslím, že je super prostě, ano, mít early adoptery nové technologie, ale je strašně důležitý uvědomovat si omezení té technologie a k čemu se to prostě hodí a k čemu se to nehodí. Ty large language modely nejsou zatím trénovaný, vyvíjený k ničemu jinému, než k tomu, aby vytvářeli text, který zní jako od člověka. A jak mi tohle pomůže s přístupností? Jo? Ano, jasně, když bude nějaký specifický model vytrénovaný vyloženě pro potřeby zpřístupnění něčeho, může se stát, zatím není, ale zatím ho nikdo nevytvořil, ale to je přesně případ, kdy já potřebuji, aby ten výsledek byl pokaždý konzistentní. Když já udělám tu stejnou operaci s tou čtečkou obrazovky v tom stejném programu, kliknu nebo zmáčknu zkrátku na tom stejném místě v tom okně, vím, že dostanu ten stejný výsledek. Pokud je tam ten stejný text. U toho AIčka, když mu dám 10krát stejný prompt, dostanu 10krát jiný výsledek. Jo? Takže, pardon. Ne, úplně v pohodě. A pracuješ jako uživatel, třeba s chatem GPT? Jo, určitě na nějaký, když potřebuji dohledat něco, ať už je to k překládání, nebo nějakou referenci programátorskou, nebo něco. Na konkrétní úkoly, když já vím, jak mu ten prompt zadat, vím, jak se to potom případně po něm můžu ověřit, je to úplně geniální. Jo, ušetří to spoustu času, urychlí mi to práci i mě, který teda mám nějaký specifický potřeby na přístupnost, ale rozhodně to není o tom, že by AIčko mohlo jako suplovat přístupnost nebo nahradit tu nativní. Jo. Minimálně ne zatím, protože všechny ty požadavky jsou strašně taky další drahý, jak jako finančně, tak na jako strojový čas nebo na ten hardware a trvá dlouho jejich zpracování. Já potřebuju tu přístupnost, potřebuju instantní odezvu. Jo. Teď smáčknu klávesu a teď dostanu odezvu. Ne, že smáčknu klávesu, probíhá analýza obrázku, a dostanu odpověď za 5 minut. Takové aplikace, které rozpoznávají právě pomocí těch Imaging Glasses třeba, nebo je aplikace Be My Eyes, jo, se jmenuje Be My AI,
je jich několik různých, který umí právě rozpoznat fotku z mobilu a říct, co na ní je, nebo popsat text, přečíst text, OCR-ko. Ty jsou založený na bázi AIčka, využívají dneska už taky v backendu GPT tím, že já se ho můžu doptat. Když mi řeknu mu, normálně mu napíšu tak, jak četujete s GPTčkem, že jo, hele, ty jsi říkal, že vlevo nahoře je ten symbol. Je vidět zřetelně, dokážeš mi říct, jaký přesně patří firmě? Jo, dokážu, je to, já nevím, logo Microsoftu toho a toho. Takže takhle vy s tím můžete interagovat, komunikovat. Na takovýhle využití je to dobrý, ale ne, když je to cokoliv jako mission critical. No, jasně. Ne, když potřebuji konzistenci a odezvu v reálném čase prostě, no. Tak to všeobecně mám pocit, že AI to jako není. No. Prostě 100% AI neexistuje, aby věřím, že i na ty rentgenové snímky je to samozřejmě komplikovaný, byť čím víc kvalitních dat máš, tak se dostáváš k lepším výsledkům. No. Jenom jestli jsi viděl ten nový model na segmentaci. Úplně úžasný, asi před měsícem představený. A ten v podstatě krásně ukazuje, my jsme v Open Data Labu dělali tak něco podobného. Tohle je fotbalový utkání z televizního záběru. A on tam najde míč, najde tam hráče a je v podstatě 100%. Ví, kdo to je. A když se přepínají kamery, tak on je schopný to jako trackovat. To je jako úžasný. Co to je za model? Od koho? Najdu. Tohle v hlavě nemám, jasně, ale viděl jsem to a bylo to strašně zajímavé. Kde my jsme tehdy dělali tenisové utkání, to je takový jako trochu dál od Open Data Labu, ale prostě ten diplomant byl jako tenista, takže jsme dělali vlastně tracking míčku a tyhle blbosti, měří tam rychlost a tohle je strašně zajímavý pro sázkový biznis. No to věřím, no. Tak ono v podstatě i všechny ty sporty dneska jsou s tou analytikou tak daleko, že tam ta spolupráce s tím sázkovým biznesem se nabízí, no, to je jasný. No přátelé, blížíme se ke konci. A Marku, zeptám se první tebe, tak pobavili jsme se o tom, co ti dneska plní dny a jaký je tvůj plán do budoucna? Kam by si se chtěl dostat, co tě vlastně bude bavit do příštích dnech, měsících, letech? Máš tam nějaký takový plán? Jako z dlouhodobého hlediska bych chtěl udělat nějaký podobně dobrý projekt, jako bylo to očkování. A bojím se, že se mi to možná nepodaří. Jakože už si dosáhl toho nejvyššího vrcholu. Tak jako když si vemu počet uživatelů a jak jim to předpokládám pomohlo, tak je ta laťka hodně vysoko a teď je otázka, co musím udělat pro to, abych ji ještě překonal. Jasně. Tak záleží, jak si člověk definuje cíle, ale budu ti držet palce, aby se ti povedlo definovat si ty svoje cíle tak, aby si jich dosáhl. Díky. Lukáši, co u tebe? Jaký jsou tvoje plány? Tak samozřejmě bych rád, aby se mi podařilo pracovat na zpřístupnění více dalších nových her. Nebo ne nutně nových, ale třeba nějakých, dejme tomu, remasterů, remakeů, ale se zabudovanou přístupností a v práci, jo. Obecně my prostě narážíme na to ty lidi, přestože existují standardy, jak dělat přístupný web nebo aplikaci, ty lidi to zkrátka a dobře neznají, o tom už jsem mluvil, není to žádný zlej úmysl, nebo že my budeme ignorovat slepý, nám to nic nedá, ne, oni to prostě jenom neví. Takže bych se rád, vlastně já bych chtěl přijít o práci, já bych chtěl dostat se do fáze, kdy ty vývojáři to budou znát, budou vědět, kde si to dohledat, jak si to dohledat a budou to běžně používat a nebudou pak vlastně muset složitě jako zpětně po vydání už hotového produktu na to se snažit robovat přístupnost a vlastně se nechat školit od nás, protože pak je to, říkám, těžší, dražší, trvá to díl, málo komu se do toho chce, takže bych chtěl, aby lidi uměli vlastně tak, jak dobrý vývojář, třeba webový kodér by měl znát něco z bezpečnosti, něco z nějaký responsivity, já nevím, optimalizovat pro rychlost, trošku vlastně UX designu, aby to nevypadalo úplně blbě, tak by měl znát i něco z přístupnosti. No. Úplně souhlasím a budeme doufat, že se to stane, nevím, součástí definition of done v nějakém vývoji a že se přístupnosti povede. Marko, ty si chtěl ještě něco říct? Mně tady přijde strašně, vidím tu paralelu, protože stejně jako tady kolega mluví o přístupnosti, tak já bych to sami mohl říct i o té bezpečnosti, aby ty vývojáři přemýšleli o té bezpečnosti, když vyvíjejí, jo. Je to opravdu, jak úplně stejný slova bychom použít a zaměnit. Jo. Souhlasím, pánové, tak v každém z vašich oborů budu přát, aby se vám dařilo. Byl to super pokec, moc díky, že jste dorazili a ať se vám daří, mějte se fajn. Díky moc. Díky, ahoj. Milí diváci, moc děkuju a vidíme se v příštím díle a doufám, že jste si to i využili. Mějte se krásně a hezký zbytek dne.